Dobré ranko. No čau. No čau. Dobré mlíčko? Ne? Nemáš ráda plnotučné? Dneska je poslední den v roce, holky. Máme Silvestra. No jo. No jo, Silvestra. Ty moje miminko. Ty taky moje miminko. Všichni jste moje miminka. Kde máte 6, co? Máma zase někde na flamu. Máma zase někde na flamu.